teď začali. No, to jako komentovat, běží dobrá. Tam my jsme to objeli, Láďa to chtěl objet přes nějaký něco, přes Dobříkov, no. Tak, no. Tak uvidíme, ale vypadá to Starochvěl díl jak my a byl tady dřív, tak si myslíme, že on měl normálně tam tudy a že měl kliku, že to jako... Víte co? Ty jsi tam skejtnul, jo? No tak ono jak asi se kdo chytne, no. Jo. Hoj, hoky. Cože? Já jsem šla dobré na nákup, že jsem doma nesměla pečivo a to. Tak jsem... Minutu jsem přišla. Stejnou. Řekla bych, že to je tak jako na stejnou. To Iveta je takhle po první minutě dokáže určit, jo? No, co? Jo. To já ti pak dám vědět, jo? No, dobroš, tak jo, tak pa. Mám hlad, protože jsem doma ani nestačila se najít. Prosím tě, já jsem umírala hlady a tamhle jsem si dala, měli moc dobrou klobásu, teda měl pán. Jo. Tak jsem si dala klobásu a chlebajs a tak. A bylo to. Prosím tě, ty to na nás hrnou zas v té škole, že jo? Tohle koupit, tamhle to zaplatit. Nechápu, proč se s družinou jezdí do Častolovic za 60 korun prostě. Ve škole mají akci HAFO, proč ještě budu platit družinu do Častolovic výlet. My jsme tam podívali. No. A to ještě potělali, že jenom jednoho. No. Aj. Ivet říkala do telefonu, No, že to je stejné. No Vejškově, on se mě to říkal, jestli máme Vejškově převahu. Kdybych já si pamatovala, co mě říkala paní učitelka dneska, tak bych třeba věděla, jestli ty děti má domácí úkoly, když bych to měl vědět, jo? Ajajaj. Chytaj! Jo! No, je malej, že nezná nic dát. Je malej, no. Pěkně. A ještě jednou A kde máš Martinu? Pojď, kluci! Dětka, to nezná. A ven to přijete! Nebo co ještě dát? Kde musíš? Hezky, dobrý. Pojď. A je to. Já nevím, že u nás tu šestku udělali tak malou. No já nevím prostě. Začal žrát ty svačiny a je to kulový platný. On poprvé jí svačiny. Jak můj jo, jako někdy si občas vzal. A teď dělá Máťovi ráno svačinu, Lukinovi svačinu. Oni tu oba dva sežerou. Počkej, myslíš jako do školy nebo? Do školy. No. Jo. A takový nějaký asi A ráno? 1 centimetr. Já jsem si pak třeba vytáhne. Pozor! Hele, a jde ráno snídá? Snídají oba dva.
Od jak těží. Pěťa, Pavlík. Byli naučený normálně. Mě taky jako práci, no. Ilíč, doběhni ho. Ale ní ne. Ojej. Tamhle sedí na monospí. Dobrý. Hlídaj ti ho. Jo, hlídaj. On to Hlavně, ohlídá. aby ho neposlali. Nemá dres. Pojď kukena. Dělej. Jo, ještě běž. Dávej. Pozor, pozor, hodí. A tam nikdo není. Tam musí někdo být. Pěťa a ven. Jdi na něj. Dobrý. Co on tam má? 11. Hlavy. Jo, 11 hytá. No. A zběhlinky kde? Nějaký dovolený někde. Dobře. Mě tu pak tvrdil, že bude. Já si myslím, že přijde buď dneska, nebo zítra. No, taky si myslím, že Tomáš něco povedal, že bude jakoby o den nějak, že to takhle. No, Pojďte, holice, pojďte! Protože já jsem to do úterý taky ani nebrala, jakože... A já hlavně jsem to měla napsané na středu. Aha. Já jsem si to našla v tom, no ne, já jsem si to našla normálně na stránkách a v práci jsem si všechny zápasy vypsala do kalendáře, abych věděla, kdy půjdu do práce. A tam dřív byla středa, fakt? A já si myslím, že tam byla středa. Čum. Pojďte, pojďte! Myslete něco! Zatím víme ještě, když jdu na svou bránu. Pejk a máme ho. Kde je tamhle to, jak mu to uteklo? Který, no? To je krása, ne? Bacha, bacha. Dělej! No jo, ale tam už nikdo hrát. Víš, jako že to uběhá pěkně, i když je... O tom, že já jsem nevěděla, že to je na střed, taky to takhle není Jirka. A taky mě docela překvapila to, jakože, jako je. Víš, jakože... To je pravda. Že se mně zdá, Jenže Ivet, on je zase takový, jak ho za tu dobu může znát, že když se prostě jakoby chce, No, on pak tak se... cítne. No, to je fakt. Ale zase jako se bude snažit, aby tam duši vykusil. Ale jako taky jsem čujem, myslím, že to nedá, že No, právě, že když to ho za někoho dají. máme zápas. No, to jsem taky. Na to, jak ho jakoby znám, no. Hele, Máťa, jdeš pízovat? Tak to ten... Holky, tak nevím teda. Víš, je to takový... No, žene se to, já mám jenom svetr. Říkal Tomáš, v Olomouci, Mají si réčky. v Ostravě. Košicích. Už jsem zapomněla, no prostě bylo to od O, jo, tak tamhle je jako kráva. Opavu by nám neříkal, to byl Olomouc, to máme za... To bylo policajtů, co? No. A takže Tomáše nechytli a chytli toho před ním. Aha. Protože já jsem s ním mluvila a on. A čau, mám tady kontrolu. Jo, a tak ho zastavili toho před ním, protože on ho někde předjížděl, nebo co to povídá. Dobře. Mě taky ale tak to je. Jo! Pojďte, holice, pojďte! Jdem! No a tam nikdo. To sedmička, nepřijde jako Kouba, takhle z dálky. No a víš, že já jsem si taky s někým tady, a možná to je on Ive, taky jsem si ho v sobotu pletla. No, a Koubas byl teď na Facebooku, měl fotku hezkou v munduru. No. Malej. Nebo velký. Malej Koubas. Hezky. Pojďte! A jeď! No. Jo, dneska Máťa, že přišel z Bonpuery, přišel do školy vybírat kluky, jo? Tak si vybral Máťu. Tak to zpěvák, jasně. No jo. A já jsem říkám, Magor, jestli bude dělat svozy, tak asi ho To je veme. kde? Pardubice nebo Hradec? Hradec. No, to je nezvýšené. Ale vem si, že by se jim to třeba nevyplatilo, viď? Jako nějak, když by ty děti chtěli. Pojďme, dej ho tam. Jako,
říkala jsem si, ono hezký, Máťa z toho měl, podívej mami, kde všude byl, dívej se. A já jsem se pánovi líbil, říkám, jo, to je sice možný, Matýsko, ale prostě jako vozit tě do Hradce, to prostě je utopie. Ale Matesa jsme tam dovozili 2 roky do Bruniku. Jo. Tak se zaseknul. Autí, jo. Aha. Ale mohl by to být třeba druhý Slavík, Ivet. Proč to bude druhý Kája Božskej? No tak si to odvide, ale v holický hudebce. Jo, a pak se až prokouše. Jo, pak až bude, až si Tak to sedne dá. sám na autobus, tak se vám přihlásí znova. Bude dělat zkoušky talentový. Kurně velký. Kurňa velký. Pavlík. Kurňa velký. Dětko, ale dědek málem přišel o nohy, ale... Jo, asi děvčata dojde pro deštníky. A máš jich víc než jeden? Jeden dětský, jeden normální. Ty kráso, ale opravdicky. Už to jde? No ne, půjdem Jde tam. studený fen? Jde studený fen, půjdem tamhle po stůl. No ale to nám tam bude takhle pršet. Tak sedneme až dozadu. Tak to já jdu ještě předtím na záchod. Počkáš tady chvíli. Já tady čekám, nech si to tu. Pojď! Pojď! Vracím se radí. Ono je to venku. Škoda. No jo, ale fakt to hezky, Iljo. Pojď, Iljo, pojď! Pojďte! Ty jo. Musíš. Merho. To. Pojď. Pojď. Jábej. Nemá jakýho. Pojď, Dejve. Davide, ale strašně stát. Tam šel ten Pojďte! Davej! Iljo! Nechtěl být celý. Ještě! Jdeme, holice, pojďte! Nazdar legenda starého města. Tam sám. Nechtěl být kopnout. Ven, Autí. Tak jdeme? Dobře. Já jdu vrátit půl litr a nemám... Ty jsi to tady chladila ve vodě. Chladila jsem si to, no. Chladila jsem to. Ztratila jsem A on už nevyzvídá. Tamhle není. A já on tam hraje s klukama, tak to je dobrý. Když vrátit půl litr, dej mi tašku. Jo, tak děkuji. Hraj. Jo? Já jsem si říkala, tam není žádná vodítka. My jsme v Dobečné není to někoho jednou, tak nebudu Pojď, Radí, běž po něm. Dobře to udělal. Brankář.
Vadí, pojď, dáte to. Jo. Černá. Nevadí, Hakro. Pojď to. Pojď to. Pojďme zpátky. Vadí, to dáte, to dáte. Mama. Jo, 1-0 vyhrává. Pojďme. To jsou moje nervy. No, pojďme, chlapí, pojďme. Jak půjdeme zpátky, tak buď to spavíme, anebo takhle tak zítra, no, já nevím. A co víš, já jsem si tak jako dávala, že no pak jako když pojď, ježiš,
start! Outy! Dělej to mě, obstajdáči, dělej! Stůj, ať si budeš házet. Vrátíme se, jo? Právě. Dobře, Míšu, dobře! Dobře, pojďme! Dobře! Kopej!
Peťo, pomož mu! A pojďme! Pojďme, kluci! Na tom turnaji. Řečí fauly, no, tak je blízko, to musí se ho aby to popře stát před. Já nevím, no a stejně jestli zastaví.